Já si můžu odemknout, co? Asi jo. Můžu klít. Když psycho, kdyby to měl to rozmrdal přes dveře na tu makáčku, že by věděl, že to jsme jenom... Jo. To bylo trošku problém. By otevřel dveře, ještě by nás zastřílel přes ně. Tak co, kam půjdem teda? Kajeme si prostě směrem k té militárce. Naběhnout. Samozřejmě zase člověk to nechce naběhnout jako úplná píča. Ty pičo. Takže je to vyřešené. Jo, je to vyřešené. Tak se asi můžeme trošku stáhnout, ne? Protože myslíš, že to je na nás? Jakože kvůli nám? Nebo je to kvůli někomu uvnitř? Tak to těžko to. Neřeknu, kámo. A když se někdo uvnitř, tak je solidně v píči, protože to nestíhne zdrhnout z toho. Pokud nemá masku. No. A kdyby někdo běžel, tak ho sundáme až na pomezí čistého vzduchu. Tak. Jako správně v Samaritáni. Tam noha jde dobře do toho doprava, ty vole. To je psycho. By mě zajímalo, jestli to bylo kvůli nám, nebo kvůli někomu. Ne, jestli to mrdne vždycky jenom, když tam nutně jsou hráči. A zombie to zabijí taky? Já myslím, že jo. Akorát tam se teď potom právě lehl ten tankista. Jo, jo, akorát tam se potom spavnou, že? Ty víš, ty nové ty. Jo. A to bordel zombie. Jo, jo, jo. Tankista to nedal. Tankista to nedal, no. Smutné, jo. To jsem se začínal zvykat, ne? Vlastně jo, mělo by toto, když je to vlastně proto to střelujou, že? No jasně, no. Oni jako nejsou zombie, že jsou jako infikováni, no. A kde píčovina, že to nezabije ty čuráky v tom a tom bordelí, že oni mají na sobě roztrhány, víš, jaký vyhnusený, jakože... Jasně, no. Ten už by asi fakt netěsnil ani hlubo. Jasně, ne. No, a filtry by se asi taky neměnili, jo. A tak, tak, zase, že takový detail, no. Jo. To by asi odpustil. Bychom chtěli moc. Jo, to bych jim asi odpustil. Ok, tak se asi zdechám. Asi jo, a kam teda se zašijem, ale... No, šel bych tady níž dolů, tady. Tím směrem.
Halo? Hello, hello. Are you good up there? I am good. And you wolves are? Wolves attacking me. They also attacked me. Are you friendly? Yes, I am friendly. You sure? Yeah. Can I come up with my hands like up? No, I don't have a weapon in my hand. Please leave me. Huh? Please leave me. I don't. Where? Leave. Huh? Why should I leave? I need some food. Do you have some food? Why are you not answering anymore? Hello?